hubu! Kurva, drž hubu! Soucích neuvěřitelně opatrně něco, čemu můžu na zemi ujíždět. Jakube, nemá to smysl. Ničím ti život. Ty tohle vidíš. Všechno bude jako dřív! Děláš mi to schválně. Musíš přece jíst. Nemusím nic. Musím jenom zemřít. Přestaň s tím a jes. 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 Co děláš? Nech mě být. Nech mě už konečně být. Thank you.
Měl jsem hrozný sen. To nebyl sen. Znáte Jakuba? Udělal strašnou věc. Opravdu vám to jméno nic neříká. Stalo se něco? Ztratil se. Chci ho najít. Pomůžete mi? Proč já? Protože máte na rukou krev. Jak jsi se sem dostal?
je stále v tobě. Musí pryč. Myslíš jenom na sebe, Sobč. Co to říkáš, pane? Už nechci trpět. Chápeš? Já se snažím. O co se sakra snažíš? Buď si tak tupý, nebo tak sobecký. Držíš mě při životě jenom, abych trpěla. To není pravda. Můj syn by to pochopil. Ale ty... Já jsem tvůj syn. Kdo ví, z koho jsi pošel? Mami. Já nejsem tvoje matka. Jsi cizí parchant. Slyšíš? Cizí parchant! Nesnáším ten tvůj soucitný pohled, pokorný hlas. Jsi cizí a ničí! Nemáš země ani co by se za nehet vešlo! Jsi cizí a ničí! Slyšíš? Ničí! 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 Drž hubu! Kurva, drž hubu! Nesnášíš ječení? Tak mi zavři hubu. Zavři mi tu držku, co ty sráči? Skonči to, strč do mě. Strč do mě. No tak ukaž, že máš koule. Sráči, slabe, dělej. Dělej, na co čekáš? Jsi ničí. Jsi ničí. Jsi ničí. Jsi ničí. Nikdo a každý. Jsi to ty. Jakubík. Kubík. Bylo zábavné je poštvat proti sobě. Když jsem do ní strčil, bum, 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 krup. Budu pořád s ním a z ní nezbudu nic. A víš proč? Protože jsem silnější a chytřejší. A pak snadu dalšího takového kripla a budu ho dusit a dusit a z ní nezbude nic. A víš proč? Protože je to neskutečně vzrušující! Mě to mrzí, mrzí mě to. Omlouvám se, omlouvám. Yeah, give me a picture.
prosím. Dělám jenom to, co umím. Prosím, ne! Víš, co tam dole hoří, Jakube? To, co se nechce rozloučit se životem. Když se bojíš, zůstáváš tady. Ale když se s tím smíříš, máš právo narodit se znovu.